Znáte Marii Jiráskovou, českou výtvarnici a scénografku? Tato výtvarnice společně se svým manželem vytvořila nespočet loutek, na které se dnes podíváme tady na výstavě v Chebském muzeu. A na konci si řekneme něco i o samotné umělkyni. Marie Jirásková společně se svým manželem Pavlem Jiráskem sbírala historické české loutky do roku 1950. Dohromady si připravili více než 25 výstav tady u nás v Evropě, v Číně nebo i v USA. A my už se nacházíme právě v muzeu, tak se můžete podívat. Marie Jirásková, narozená roku 1964 v Ivančici, je pedagožka, umělkyně, scénografka. Vystudovala střední průmyslovou školu v Brně jako návrhářka divadelních kostýmů. Dále studovala obor scénografie v Loutkovém divadle Damu v Praze. Už během studia za sebou měla řadu projektů, které byly úspěšné v Československu i v zahraničí. Od poloviny 80. let vytvořila spolu se svým manželem Pavlem Jiráskem sbírku historických českých loutek. Od roku 1991 se prezentuje jako vizuální umělkyně a svou práci prezentuje ve formách výstav, výtvarných projektů, divadlech anebo kostýmů. A my doufáme, že jste si dnešní výstavu s námi užili a pokud nejste z Karlovarského kraje, tak jste to mohli vidět aspoň takhle přes video. No a dnes se s vámi loučí Chebský den. Uvidíme se u dalšího videa.